Přidáme rychlost a ještě rychleji, rychleji, rychleji. A kutlálí se, kuli, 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 kulička. A kutlálí se, kuli, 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 kulička. To by to bylo ne, tady máte jedno kolikrátě, na točíte. Náladě jako před popravou, ať jsem se bránil ze všech sil. Vzpomínky dávný prolítly mi hlavou, jak vystřelený projektil. Zakoupit si střelíce a bytě vyrazí. Jsou plné pohody, dálkové pochody, bez neba a bez vody a cíly dorazí. Je, je, mám jí klid, pokrátě jste, najiste, rozumíkajte. Když je prase a normální věc, jestli podělaš do vyměnit, někde nic kápována má krásné okolí, když je krásnější než bazén v Praze 4 podolí. Má dělá jen dobré víře, musí na ten má, třeba s nás se rukou jsou ty rádi. Manikám dám digi digi jo!